Era certo. Ah, é. Coratina. Ale on to se nevlezeme. Prosím. Tak je zablokuj, nech jenom volný stát. Proč? Já jsem ho pozval. No, jdi z bazera. Ty vole, hrom 4 sekundy, vole. 4 sekundy, to je. Hej, ale... Jo, o 4 sekundy. No, vidíš to, co to je. A to mám Forda, no, píče. Vidíš to ale celkově si před tebe. Ale říkám, rád to budu říkat, že to bylo A Radku tady taky toto, nebo ne? Jop. A co děláš? Pako, když tak nezavazej tomu, jo, Rostotovi. On tě asi tak ve třetí nebo čtvrté otázce dožene. Ještě žeru poslední, kde byla. Já s tím jezdím taky. Už den to má taky. Já se s tím jezdím docela dobře. Jak jezdím s prvního osoby, to aspoň pěkně vidíš. Jop. Jo, já jezdím, ne, mě tak jezdí. Jo, jak máš hodinu? Počkej, co ti zatáčka není tady. Tak, počkej, ještě chvilku tam bude. Počkej, cože on má 50. Jo. A to je tak krátká trať, on má fakt 70 hodin na týden, tak si bylo. Ten reset, ty se koukal. A rozkoukám se, robeš ty, ty bylo. No. Marťo, tak pojď. Jeli. Ty vole, co tady děláš? Hej, kde je ten reset, co mi nejohnal? A má lepší. To je krátká trať. Já prostě napálím před cílem. Ty vole. Já jsem to rozbodil před cílem. Já tebe se musím rozbodnout, že těch lidí já. Ty piče, já tady taky vemu úplně všechno. Bo. Kurva! Ale piče, aj tak jsem byl před vama, ale. Co se stěje, že resetuje ty prazerám se, bo. Mě se reset piče vždycky vysněje, bo, když se tady rozsekám. Já. Marťavo. A už něco jede? Jak jsou ty Ford 200, ne? Poskládaný za sebou. Nejsou. Ne? No... Tato a ta první, co jsme měli.
Tady jsi nejel ty piče skoro vůbec po štěrku, akorát tu první část, pak už jsi jel jenom po silnici. Dobrý, jde se tu ještě nedožené. Cože, já jsem nedostal level, pičo. Mně chybí za super hovno. Tyhle tak dobře jsem jel. Já ne. Já jsem druhý, jo. Ale...
tolik chyb, ty vole. No, ale ty ten chod. Ty vole. Pomoc tak je taky piči, vole. Jakou pomoc? Mám. Já jsem to zapomněl nastavit, vole. Já jsem si tam nechal akorát zase ty čáry, kurva. Já nevím, co jsem udělal. Bude ti to brdit tam do zatáček. Bude ti to zpomalovat jak prase. Vždycky před zatáčkou na 45 za zatáčkou, vole 10 metrů za 45. Tak aspoň nepojedu na houby jedno kolo. To ne, no, s tím to nejde, vole. Ale reset na to jim bude taky nějaký zapotíření, že se nemůže jak klikat auto. A počkej, tak on kliká to co ty ne, vždycky, nebo ne? No, to se. A my nás poustu. Jako to třetí, čtvrtý, pátý akorát. Mhm. Slyšel jsi to poustu? No však teď ten můj. To tady má ten policejní terénu. Já a hromě. Marťo, slyšíš to? Jo. Jo, brzdí mě to. Mám čárečky, kurva mám je, tak si to aspoň naučím. Ten to bere ještě pozitivně, ty vole. Já jsem to myslel vypnul. Doufám. Dal jsem to druhý, takže mám tam ty čáry jako na to. Víte, to je nejhorší, že dojedeme, jsi druhej. Jak to dělo, ho přísekuji, ten hajzl to nemá. No však má asi, jo. A tak je to pravda. Ty jsi to mohl taky vypnout. No jo, ale to mě nikdo neřekl. To je jedno, ale... Já to skonečně si vypnout tak tak. Víš, jak zas vidím, jak to, ne? Zhruba tu rychlost. No a to prostě úplně nám, nebo... Tak to je jasný, že to... I ty čáry, vole, to... To je jasný, jako, že tak oni musí na to podívat. Ale zhruba tu, konečně si utratím tu víc prohlídnu. Že se můžu aj jakože za první šled, vole, a ne? To je, že to jenom prohlídnu, tak nějak se snažím držet na trati a je co nejvíc, to jde, ne? Ta ideální, ta stopa, co tady je, tak ta taky není na, no, jakože, no, tak na... To je na hovno. Co? Že je to na hovno. Tak ona ti drží tu nejideálnější stopu a pak když ji dokážeš... No měla by, no, ale nevím. Bez té asi stále brzdím. Cože máš? Já mám úplně všechno zapnutý, to není možný. To je hrozný, no. To brdění je hodně na piču, no. No však dívej, ty vole, reset o 12 sekund, ne? Ale někoho jsem dohnal. Normálně fakt někdo je přede mnou. Kurva! Napadal jsem to jak hmat. Ty to máš taky zapnutý? A jo? No to víš, no já teď musím brzdit, já držím jenom všechno dopředu a zatáčím. Dívej, ty to krásně do té zatáčky zapnutilo. Jsem napral, jak debil.
Sice vidím, že mě chvilkama ujíždíš, ale tady ty prvky zatáčky, no tahle je třeba úplně nahoře. Jeď! Nabrá ratu. Če? Ne. Noži, ale byl jsem za hodnou. Vidíš to? Dívej, co je víš to? Já taky. Jím se třikrát překroutil, ty vole. Piče, asi pětkrát, jo. Teď už vím, že si to mám vypnout. On to vždycky ráda kvipíne, akorát teď na to zapomněl. Motherfucker. Do piče, vole. Horší závod jsem nikdy nejel, vole. Hoši, ale zase, víte, co je pozitivní? Že jsem zajel takovej dobrý čas se všema sračkama a ti borci, vole, byli jenom o 12 sekund jakože rychlejší, jo. A jdou do prděle. Protože taky nemají nastavený věci. Piče, tak však jasný, ale dívej, teď mě předběhneš aj ty. Ne, fury je ne. Já to mrdám, piče. A to jsem, vole, tolikrát piče naboural, vole, to nechci. Hotovo. Necháme to nebo pojďme to? Jako vič. Já nevím. Klidně to můžeme. Jak to můžeme dojet, ne? Akorát to vypínáme. Jo, si to vypínáš. A... No ty jo, vole, ale to nastavení tam nebude, no. No a co, tak si to můžeme nastavovat podle sebe. Čus, dej si to asi, ty si tam chceš nechat tu čáru, tak si dej to intermedia, ale jinak to třetí, vole. Normálně advance. No, to nebudeš mít ani do čáru. Nestihl jsem ale celý nastavení. Ať to jde do piče, to je krátkej čas. Piče, já jdu první. Ty tam schválně nastavuješ krátkej čas, ty hajzle. To já nenastavuju, ten automaticky, ty debile, bo. No, tak to je pěkně. Dršu žubu. Budeš teďka za mnou, bo. Zase. Jasně. Teď to je červené karkulce, jo. Teď to bude, víš co, teď to bude totiž úplně jináčí jízda, protože teď jsem si s tím autem zajel, takže jsem držel šipku dopředu a teď budu držet zase a budu furt v lese, vole. Prohánět klokany, vole, poprvé. A sledovat bílé obrazovky. Přede mnou je Codemaster, mám se koho držet. To ano. To se moc dlouho nebudeš držet, vole. Nazdar Africko, a vole, tady jsme v Africe, hoši, vidíte ty domečky, vole, to je jasný. A já jdu poslední. Což v Keni, ale nevadí. Já jdu poslední. No tak když jsme v Keni, vole, tak tady budou... No, však podívej se, jak čumijou, vole, na tom startu. Se těšíš na to černý péro, viď? Jak svině. Jak piče. Taky. Mhm. Zdravím vás, už startuju. Brzo jsem kurva postáčel na zpátek, ale jedu. Kde je přede mnou? Tohle. Kone Master je první, ty vole. Tak schválně, jestli zajdu lepší čas. No zajedu. Ne, jsi čtvrtej, jo. Až za tebou. O 2 sekundy, ale ne, na tebe ztrácím jenom pár sekund, jo. Snad 0,01, jo. Martina E. Děkuji. Kurva. Ještě, že to byl jenom kes, no ale teď jsem se otočil, ty vole. Ne, no. Do pič. Kdo vyjížděl druhej? Ach jo. Pakou, že?
jsem 8, vole, já jsem nám udělal pěknou otočku pro diváky, vole. Nechtěnou. Kurva, teď jsem zapomněl zatáčet. A stromeček, ale je. Tady ještě nechci vyhrozit. Voda. Ne! Jedu venkem! Škoda, chtěl jsem tu vesnici obě týdny. Ach jo. Martě? Unik! Ale jsi šestej, ale jsi šestej, ty vole. Už dvakrát mě vypral. Dvakrát tě vypravil. Dej escape a tam máš trestu. Já jdu zase koupat, piče. Ne. Tak jo. Na piču. Kurva. Někdo se přede mnou odpojil. Ale asi poprvé, co jsem tady tu zatáčku projel celkem dobře, bo. Je to dobrý. Ty vole, Hromku, kousek za mnou, čím. To nevadí. Já jsem taky posral ještě Martě, bylo mě dvakrát bloknu. Co je furt ještě před Valenderem? To bylo jako tohle, ale tohle je asi podle mě jedna jako taková z těžší tratí, vo. Co mě dělá hodně problém, ta poslední zatáčka před tou vodou. Ale tady ty tři, co furt jezdíme dokola, tak jsou asi nejlepší, jo. Mhm. Jsou dlouhý, no, jsou... A zas to musím pnout? Ne. Ne. Ty už máš automaticky. Dobrý, no, teď ale nejhorší je to, že teď je automaticky to nastavení toho auta, protože si to nemůžu nastavovat, ne? Jo, protože to radek vypnul. No však všichni to mají vypnutý, no. Protože moje podmínky byly dobrý. Na lanci. Kolika to je třetí, to jde. Hmm. Malý jede první, vole. Já jedu za Martinem. Já jdu za Resetem, vole. Kde je za mnou? Balé. Za mnou je Růža. A za Růžem je kdo? Já. Kdo je za Růžou? Já. No já, vole. Tak... Já, vole. Já! Přičím na něj, vole, přes zeď, vole. No šák, vole. Růžo, řekni mě to, kdo je za tebou, prosím tě. Bojím Lomáčka, vole. Mali jsi to zabal tak rychle? To bude nějaký poslední zmrt tam. Kurien, ne? On se odpojil, on to nezvládl. No to se nebrá, já jdi dělat. Jo, bo. Recep, jej, prosím tě. Kde se odpojil, bo? Fousek? Ten Fousek, ne? Ne, ne tak Valendere. Valendere je tady. Ty mu říkej Valendere. Jo, v Polsku můžu říkat jenom já. Jo, a z 15% já, jo. Z 15%. Ze 14 je přidávě. Teď jsem jel dobře, ty vole, jak si nebudu kurva na první mezičasí, jo. Aha, to ještě je daleko. Do piče! Hotovo, vole, ještě že tam byly ty balíky, jinak bylo políde, jo. To byly tady hlavy, no. To je v prvě, jo, nějaká piče mě tady točí, vole, přede mnou. Pátej, no, vole, no, a už jsem naboural, vole. To je za... Taky jsem naboural. To je za debila, vole. Ma... Ty jsi taková... No, dobře, to se ti tak, vrchu.
Ty vole, tady je takový esičko, tuhle tratili po druhé, jo. Tady bude ten průjezd, vole, ne, na vrchu tím mlýnem, nebo co to je. No, piča, tady je ta sítka, vole, dobrý, no, prudká zatáčka letí mimo, pneumatika, paletí, válce, vole. Piči válce to mě. Ty vole, už je někdo za mnou. Ať jde do hajzlu. Ne, za tebou je Martina, já jsem za Martina. To je mi úplně uprdele, vole, jste do piče. Kurva. Bourám všecko, třeba na. Nevím, jak jsem to dokázal, já jsem si dostal na první, vole. Já jsem čtvrtý, vole. Třeba jsem zjel něco brutálně. Brutálně hovno, možná. A nejel z první, nebo? No, to je Martina, jsem jim zasekal tam. Ne, jo, já jsem ho předjížděl, on je pak pouštěl, vole. Tak jsem čekal jsem, že mě čekal, že mě pustí třeba vole malej pičo, ale to mě moc nepustil, vole, do stromu možná, vole. To je aspoň rozumnej člověk, takhle, malej úce, vole. Ustoupit doleva nebo doprava, vole. Ne, potom spolu vrátil do stromu, vole. Ty vole, třetí. A no, je to, bo. Reset, pičo, po 13 sekund. A jednou boural. Někdo tady napravo přímo před cílem, nějaký pičátek, vole. Ty vole, ne! Malej, vole. Někdo by se měl malýho. Jak to tam zaparkoval, vole. Na fotku, vole. Už je za mnou, vo. Tady je tři. Jo! Hej, měl jsem tam pár chybiček, ale jinak jsem měl celkem v pohodě, vo. Dvakrát jsem tam zaváhal, jednou mě zachránilo to, že tam byla taková, jak kdyby mezeraska. Tak ten kde poslal tu poslední. Já jsem posral tu první piče, kdybych neposral první, jak jsem byl druhý, vole, hned za resetem. Čtvrtý, no to není špatný. Zasek, on... Mě jsem psal, že se rozsekal. Ne, prostě resety, amatér, vole. Jo, nastavím piče. A vypni tu piče.